Takže čauko lidi, vítejte u našeho dalšího videa, tuším, že v pořadu číslo 4, kde si ukážeme nové ukázky z nově přidaného peče. Jaký to je? 1.3.2? 1.3.1? 1.3.2. Kde byly přidány nové vymoženosti z Bennyho garáže a taky jedné... Nové mise, to bych neřekl, spíš adversary mody. Který si ukážeme později, ale nyní si vytuníme ty dvě krásky, respektive tu jednu krásku, která stojí za náma, takovou tu zelenou. Jelikož pan Dopr nemá na tuning jeho sultána, takže dneska budeme tunit pouze tady Bravado Banshee. Musíte uznat, že jsem si toho sultána měl celkem dobře. No, jako na to, že na to měl jenom 80 tisíc, tak jako jo. Ano. Tak, můžeme. No to jsem jako docela ale i zvědavý, jako jaké budou ceny. No já si to, jak se ti otevřela kapota. Ne. Vidíš to? Nevidím. Já vidím, že máš úplně otevřenou kapotu. No, teď jsi to spravil. Počkej, takže upgrade na to stojí 565 tisíc. Celkem málo. A je tam. Tak. Začneme armorem. Koupíme ty nejlepší brzdy. O, tak to je luxusní. Dál bych ten poslední. Titan. A nebo počkej, ještě jednou hru. Tahle se mi líbí. Titan. A ještě jednou hru. Mně se asi líbí nejvíc ten poslední a tenhle. Tenhle a tenhle, jo? Jo. A to je? Tak tam dáme tenhle? Můžem, mně se líbí. Počkej, tenhle to je. Zároveň, jestli se líbí tobě. Jako jo, je v pohodě, ale on jde jenom přední, ty vado. Jo, hele, tady jde i engine block. Já bych dal ten poslední, ať to máme jakože i to. Jo, to je výstuž? Jo, jestli tam tu poslední. Já bych taky řekl, ale stojí 24 tisíc docela. Bo to zajímá, máš 5 mega. Hele, engine, 33 tisíc, ty vado. Nemálo. Ah, teď jo. Jo, to jsou výfuky. Tak na ty já nevidím. Jo, já bych dal spíš tady ty, no. Jsou dobrý. Já se nemůžu vůbec otočit. No jasný, no. Co to je? Jo, tady to. Normálně zelený. Tady ty? No, obyčejný zelený. Hlavně ne to černý. Já třeba nevím... Jo, to vymažu tady ty. Jo, to dám. Dneska ať mám hladký autíčko. Jo, kapota. Ooo. Mně se líbí tamto. Tady to? Jo, jako a ještě to s tím, ještě to. Ještě. Tohle se mi taky. Aha, to mně se spíš líbí tady to. Tohle se mi líbí. Tady to je dobrý. No právě. A zjíti tam co je v autě. Jo, interiér. Jo, no tak to vím, co si dám. To si dám tady tu kostiu. To prostě to mám všude. Interiér, ty vado, to bych si dal spíš tady ten. Jo. Street interiér. Dveře, ty vado, tady si můžu měnit ty dveře, tady jde všechno. No ale teda jako vůbec mi to nelíbí, takže já se tam asi nechám ty normální. Jo, sedačky. To ty červený vypadá pěkně, ale i ty zelený, ale. Ty závodní, ty kokos. No dej si tam ty závodní. Počkej, to jsou tady ty. Jo. Tak dáme tam ty červený. Červený spásama. Takže vlastně tady ty. No. Tak, za 16 000 sedačky, celkem dobrý. Jo, volant. Počkej. Tak ten si dej, jak ty chceš. Já bych dal tady ten za 22 000. Ale mě nevidím. A mně se líbí spíš ten černý. Jo, a ještě barva toho.
Jak se teď s tím nebudu zabývat, dám si na tu žlutou. Jo, no. Já bych řekl, že neony si tam dáme, až budeme mít jakože celkově vytuněný auto, ne? Jo, abysme věděli. Počkej, to jsou ty popisky, ne? To je úplně špatně. Oh, to tam, jak jde tunit? Tak nejhezčí bylo asi to oranžové. Ho, tak ty, tohle je nejhezčí zatím. Ty kokos. To poslední, ano tohle. Tady to. Ty pravdě nejlíp. Ty vado, mi se taky docela líbí, tak tady to si dám ale. Počkej, takže dále tu máme. Jo, licence, dáme tu zadarmo, budem žít. No, jasně, já se taky dávám. Respray, takže primary, metalická, čkej, tak jakou dáme? Ta červená nevypadá špatně. Nevypadá, no, koukneme se dál spíš. No, jasně. Ta modrá taky nevypadá tak špatně. No, no nevypadá, no, protože jsem se nad ní tak zastavil. Tu zelenou si tam nechávat nechci ani jakože. No, ta fialová nevypadá hrozně špatně. Jo, ta vypadá hodně hustě. Ale zase tam nejsou vidět ty jakože ty. Jo, no, to je špatná. Jako je, jsou tam nějaký náznaky toho, ale to. Co myslíš, mám tady dát tu fialovou? Jo. Jo, tak ji tam dáme. Případně to můžeme kdykoliv změnit, že jo? Přesně. A teďka secondary? To se mění co? Průh? Jo, průh. Tak ten bych dal asi stejný. Já bych ho dal červený. Červený, jo. A nebo žlutý, počkej. Červený. Tak tady takhle race yellow. Červený. Červený, jo. Hodí se ti brzda. A ještě k tomu. Takže tady ten? Jo. Je to tam. Jo, to je barva interiéru. Červenou. To je jako. Jo, oni se mi tam mění ty žudlíky. Ježíš, tak za to tolik utrácet nebudu. Dnes se ti mějí i sedačky. Hele, střecha. Nic moc. Jo, no. Přepraš, já bych tam nechal jakože tu střechu. No, já taky. Počkej, ale i když. Jako ze zadu, když se tak kouknu, tak ono to zase tak špatně nevypadá. Ale necháme si ji tam. Nikoli se to může změnit. Přesně tak. Za kolik bych to prodal? Za 570 tisíc, ty vada. Co? Hele. Tak já ti řeknu tady tu. No, přesně. Nejlepší. Taky na to koukám. Spoiler. No, tak ten druhý nevypadá. Hele, tady ten je dobrý. Tak ten si dej. Počkej, ale ještě se kouknem. Nebo tady ten ne, ten si moc nevypadá. Ne, ten je. No, tak spíš tady ten asi. No, ten si dej, ten je nejhezčí. Jo, to je snížení, to si dáme tu nejvyšší samozřejmě. Co to je? Jo, ještě tady takový doplněk. To je co? To je vlastně jakože zadek. Jo, takhle. No tak to si dej malý spoiler. Počkej, ale to bych si dal možná takhle jakože do karbonu. Ukáž. Jsi tam ostatní? Ne, to asi ne. Takhle bych to nechal. Takhle bych to nechal taky, no. To se tam vůbec nehodí, protože ostatní nejsou ty, že jo? Karbon. Ne, těsně. Převodovka. No za 40 tisíc se mi za to utrácet nechce. Turbo. To nic nezmění teďka. Kola. Dej si od Bennyho. Ne, od Bennyho ne. Tady ten vypadá špatně. Protože od Bennyho to je spíš jakož na ty lowridery, že jo? To tam ty vypadaly dobře, s tím fialovým proužkem takovým malým. A. Tyhle, no, ty dáš. Tady ty? Ne. Ještě. Tady ty. Tady ty jo. To ne, koukne se ještě dál. Jako neříkám lidi, že má úplně největší vkus jakože na tuning auta, jo? Ono jim tady většinou jakože raději kamarádi, ale tam to se mi fakt nelíbilo na to. Tady ty jsou docela dobrý. To jsou na Sentinelovi. To nevím jako. To je moc a nebo. Zkusilnej typko.
Ještě dál. Už jsme zespátky. Jo, originál taky nejsou špatný, ale nějaký... No právě, jako. Ty, ale ty kola jsou vždycky nejtěžší vybrat. Jo, ano. Jako tajty se mi hodně líbí. Mně se líbí spíš jakože takový ty, co jsou víc zádu ty kola, ty promáčku. Jo, oni jsou pěkný, ale tak... No, už jsme zase zpátky. Já bych tam fakt nechal tady ty asi, jakože. Tak jo, no. Podle mého, jo. Potom barva. To dáme jakou? Už takovou, co budeš mít na neone. No to ještě nevím, že jo. Do modrý ne, to by to tak nějak ladilo. No to růžová nevypadá špatně. No, teď jo. A jo, bychom tam mohli dát takhle červenou, ať to baví, jakože ladí s těma nápisama nebo s těma čárama, že jo. A neony bys mohl dát fialový. A neony, to se ještě uvidí, ale ty kola bych takhle nechal červený. Jo, taky. Potom ještě Tyris, Star Design. Já jsem atomiky, to jsou dobrý. Ty atomiky se mi zdají, že jsou jakože na drifty, že hodně prokluzujou. Ty prokluzujou až moc. No právě. Počkej, takže dáme buď red, pink, jakože červenou, oranžovou, hnědou. Červenou. A nebo můžeme dát jakože fialovej. Dark Smoke. Jo, fialový. Fialový, jo. Mhm. Je tam. A pojď na neony. Počkej, ještě window. Černý úplně. Já bych je dal taky, no. No a jsme zase zpátky, takže... Počkej, ještě ten interiér. Jo, to už jsme všechno udělali. Takže týká ty neony, jo. Mně se na tom líbila ta fialová. Jakože... Nejde tam moc vidět. No to je jakože tmavě růžová. Tady to je, tady to je fialová. Tu mám přesně na koruně. Já bych sem tam dal fakt jakože tu tmavě růžovou. To vypadá pěkně, viď? No právě jakože. Šokní tam. Jo, já to tak udělám, no. Je tam. Ahoj, jako kupci světla modrý. Jo, ty už jsou. Jo. Aha. Ok, to můžeš vědět. No, tak já myslím, že to je všechno. Jako... Hned mi to auto půjčíš. Hned mi ho půjčíš. To auto nevypadá fakt vůbec špatně. Ne, no. Ty kráso. A ten předek, ty vole, mně se zdá hrozně jakože... Takový jo, mně připadal jiný. Přehnanej. To až moc přehnané. Co myslíš, změníme to? Jo. Mně fakt připadá hrozně přehnané. Ty bys tam dal to druhý, co se mi líbilo. No přesně, ty vole, tady to je fakt jakože moc jakože to. Tyhle, to je zadní spoiler celý. No. Ty kokos. To už je hodně přehnané. Ale jinak jakože auto samo o sobě se mi líbí. Jo, to jo. Hele, a jako, abych pravdu řekl, tak já jsem za to utratil jenom 1 100 000. No. Tak jako, to je hodně dobrý. Počkej, takže tady ty se tě líbily. Jo. Ale tady ty? Počkej, já se kouknu z profilu. Já bych tam dal spíš tady to. Jo, tak to. Jo. Tak uvidíme. Engine to má nejlepší, jo, to už je lepší. Jo. Wow, tak tenhle jakože upgrade, nebo update se mi fakt jakože hodně líbí. To mě taky. Jako i to auto samo o sobě jezdí hodně rychle. Mě by zajímalo třeba, jak vypadá ten Sultán. To mě taky. Tak nevytuníme si ho. Máš peníze? No ty máš peníze. No, jako mám. Počkej, zajedu domů. Počkej, já si musím označit. No a jinak jakože, jaký jsou tvoje názory na tenhle patch? Mně se ten patch hodně líbí, protože... Je to zase něco novýho. Po
vůbec jsem nevěděl, že takový auta přidají zrovna takovýhle. No ale hlavně do Low Rideru, víš co, prostě do Bennyho no, garáže. Jasný, že jo. To je docela zvláštní, jo, ale tak zase, škoda, že zase nejde tunit víc takhle aut. Ale viděl jsem na mobilu, že v té Bennyho garáži jsem viděl náhled toho sultána a vypadá to jak rally auto. Jako ono to má být, jakože i tady to má být, bych řekl na styl, jakože rally auta, že jo. No, no, ale v tom teda vypadalo jako rally auto víc ten sultán na těch fotkách. No to jo, no. Ale já abych jako přiznal barvu, abych jsem pravdu i řekl. Jo, my jsme pravdu řekli, aby jsme tu nebyli za černý ovce. Tak jsme vytunili i tady Sultoše, přesně tak. A jako fakt se mi hodně líbí. Nyní tady máte, počkejte, já ty auta přehodím, ať jsou přímo vedle sebe. Jako tady ty dvě auta jsou teďka nejdražší z tady tý garáže. Jako kdo by to řekl, co? Počkej, takže já přehodím... Tak sultán tady je nejdražší. Tak. Vydávaj pohádku. Transformers. Ježišmarja. No a tady máte dvě auta nově přidaný, vytuněný, hezky vedle sebe. A teda, abych pravdu řekl, tak jako teďka se mi víc líbí ten Bravado Banshee. To mě taky. To napište, napište nám do komentářů, jaký auto se nám víc líbí. Jako ono to, ten sultán se dá víc vytunit, abych pravdu řekl. Já jsem do toho nedal to úplně maximum. Ale to Banshee vypadá stokrát líp. Ale to Banshee vypadá teda jakože fakt vohodně líp, počkej. Vytáhneme toho sultána. Jo, mimochodem, u upgradeu sultána se vám ze 4 dveřáků změní na 2 dveřák, což je docela nevýhoda. Což jsme nepředpokládali. To jsme nepředpokládali, ale zase sultán je mnohokrát rychlejší než to Banshee, se mi zdá. Vypadá líp na rally, ale jinak to Banshee vypadá fakt teď líp. No, na rally jo, no. To je právě Mitsubishi z Tokyo Driftu. Hele, to mi včera říkal Presi taky. Jo. Jo. Přesně úplně to samý. No nic, tak vrhneme se teda teďka na ten Drop Zone, na ten nový Adversary mod. Dobře, tak my se připojíme, najdeme nejvhodnější hru a hnedka se zase ozvem. Tak zatím. Čus. Tak jsme zase zpátky u Adversary modu zvaný Drop Zone, respektive Drop Zone 1. Abych pravdu řekl, tenhle Adversary mod jsem ještě doposud nehrál a hraje nám tady PCčka, což mě hrozně štve. Ale fakt jakože hrozně. Autorský práv! Moment, teďka možná neslyšíte ani dopra, jelikož to mám trošičku stlumené. Ale nebojte, to se hnedka změní, jakmile začne tento Adversary mod. Já jsem zapomněl vypnout rádio, no. Čeká se na nějakého ninju. A už by to mohlo být. No, to by nebylo na místě zrovna. Oh. Vůbec nevím, kam máme teďka přistávat. A vůbec nevím, proč to mám ve first personu, ale jde mi to změnit. Taky, taky mě to nejde. Ale celkem mě to sere. No, plus minus. Protože vůbec nevidím. No, právě. Kalašníkov tohle vymyslel. Oh. Pojďme do toho celý tým. Tyjo, ale ono to nejde změnit pořád. No jo. To se asi musí hrát ve first personu. To je na nic. No ale tam to se nemuselo, že jo? No, hele, já už jsem v tom kruhu. Jo. Sám. No, bohužel sám, no. Hele, mám takovou radu, když se někdo přiblíží k tobě, tak mu střílej do padáku. Jo. Protože on mu ho to tak nějak jakože asi prodíraví a on pak jakože se zabije, no. Teďka jsem totiž jednoho takhle zabil. A vysvětlíš prosím tě pravidla hry? Aha. Když jsou dva týmy, po třech,
tak všichni tři by měli být v tomhle kruhu, aby to vyhráli. Všichni tři? Musí jakože? Nebo tam může být jenom jeden, aby se to hejbalo? Musí tam být všichni tři, celý tým tam musí být. Právě že já bych řekl, že to tak není, protože týka jsem tady stál já a jakože že sám a hejbalo se to stejně, ale pomalej, že jo? A kde se ty, kde je ten zelený tým? Všichni hrajou? No taky koukám, neumím přistávat padákem. Taky. No jinak jako, původně byste tady mělo střílet, no ale jako jsme chytli zrovna jakože protihráčský tým, který to velice v uvozovkách umí, tak se tady nestřílí. Bohužel. Takže moc jako na, akční to není, no. A, kruci, pardon, pardon. Který je bediáš. Ale, to neznáš. Proč on nejde, ten železný? Ty vole. Kde? Vidíš, jo. A už se nám to doplňuje. To těsně se nám to doplňuje. Jo, už. Ty vole, já jsem tady zrovna pod někom začal střílet. Wejde. Kdo je pán, my jsme páni. Kdo je pán, my jsme páni. Tak. Co to bylo? Nevím, ten náš hráč tady do toho mluví. A jde do háje. Dobrý, continue. Ono teďka nejlepší je, že jsme zrovna chytli jakože, jak to můžu nazvat, období, kdy vlastně je za to dvojnásobek peněz. A nevím, proč a teďka to celý tým zelených opustil. Asi. Ale ten náš kamarád se nám bude teď srát do videa, jo? Asi jo, že jo? No to ne, to ne. Jde mu zastřelit. Já nejsem s tebou v týmu, kdo jsem? Ne, jenom jeden to opustil. Mě by, já jsem viděl, jak zašedivěli to ti všichni. Já taky právě. Tak jo, jdem na to. Ty vado, ale předtím, ty vado, to šlo i v tom. Ježiši, do sloupu jsem to narval. Já jsem přistál přímo v tom kroužku. Jo? Jo. Už jsem tady s tím naším. Jo, tam, tak jo, ono se to bude doplňovat časem a mě musíme zabít. No ono hlavně tím jejich stylem je ani nemusíme zabíjet. No vlastně ono. Mě by zajímalo jenom, co tam dělají. A ne, já... Ne, mě se to týká to... Dobrý. Dobrý, je mrtvej. Jo. Hele, už tady se potuluje ten ninja. Jo, to je ta... Není to ta 111. Kolikátej... Kolikátej to je level? 22. A 111 jsem tady ještě neviděl. Jo no, je to vidím úplně jakože takový blbej obraz týfon, jakože v tom kruhu. No jo, protože máš takový ten oranžovej. No jasný no. Hele, tam je, tam je, tam je. Přes solnici. Tak bacha. Už tam není. On zmizel z radaru. Aha. Ale jinak je asi živej ještě, protože jsem neviděl, že by se zabil. Nebo že by ho zabil ten náš. Je tam? No nevím. Jak už tam střílíš? Jen tak do blba. Je tam? Jo, je tady. Máte ho? Jo. Zabil jsem ho. Tak pojďte do proužku, jo pojďte. Hezky. No jo. Oranžuj to uměj. No, tak protože hrajeme proti týmu ty vado, který to asi neumí, že ano? To není vůbec špatný za takovou krátkou dobu, co? Jako 11 000, viď? To za misi není, to za misi není. To ne, no. Jako je, ale musíme to hodně jakože prodlužovat. Tak třeba hodně ráda takový ty
s těma drogama. Jo, to jo. A co jinak, jako říkáš tomu adversary modu? Zaujal tě? Hele, trošku jo. Jo? Jako, není zas tak špatný, že jo? Ale koukám, že ty lidi neumějí dát ani continue. No, neumějí, no. Ale teda, já bych to viděl teďka nakonec. Ukázali jsme si tak nějak všechno z toho peče, takže... Co ty na to? Nebo chceš dát ještě jednu hru? Dám ještě jednu hru. Ještě jednu hru, tak dobře. Máte rádi taktiky? Nechceme dělat reklamu, tak to obracujeme. Taktiky, máte rádi taktiky? Nemáme rádi taktiky. Proč nemáte rádi taktiky? To nevím. A oni se tady lidi odpojili, takže hnedka jakmile se dostaneme do hry, tak se zase ozvem. Takže čus. To nebylo ze mne úplně nejlepší vítání, ale dobrý, takže jsme zase zpátky u adversary modu číslo... Já, dvě, tady to je napsaný, já jsem se tady předtím nepodíval. Číslo jedna. Číslo dvě to je. Číslo jedna? Ne, teďka jsme hráli číslo jedna. Tady to je číslo dvě, on to je playlist jo, totiž. Jo, zase jo, klidně se. Jo, pojďte. Jo, zase, jo. Tak jo. A. Ty vado, ale proč se to hraje takhle ve first personu? Nevím, no. Občas mi to vadí teda. Mi to vadí skoro furt, že jo? Au. Ty železník mě zabil. To jsem já nebyl, hele. Já jsem teď ti zabil toho železníka, co zabil tebe. Škoda, že si s tím padákem nemůžeš dát selfiečka. Jo, ty vado. Zabij ho. No snažím se, že jo, ale on mi vždycky uhne. Hele, letí další. Nebo ho se rozstřílil z baláku, jo? Já no. Nevěděl. Je to v tom first person. Jo, je po něm. Je to v tom first personu, akorát vadí to. Že vlastně nemám takový velký ohled. Jako jo, no ty vado, ale tak jako dá se to, hele. Jo, dá se to, dobře. Teďka jsem ti sebral $5. Jo, nevím. Tady počkáme, až se nám doplní čárka. Mocnosti. Hele, počkej, jo, já si jdu pro HPčka. Ježíš. Je tu nějaký další, hej, další. Kde je? Já ho nevidím. Tamhle přistáli. Tamhle moje padáky někde. Já jsem ho viděl tady někde nad náma. Nicméně tady jsou teď někde dva. A nejhorší je, že tamten přistál na tamtý straně a tamten na tady tý. No právě. Vidíš jo? Tamhle. Tak. Jo. To je jeden. A ten druhý je... Oh, ten druhý je tamhle. Jo. On se někde objeví na radaru. Ty vole, já jsem zabil devítkou. Já tam. Hele, budu potřebovat pomoc. Já taky. Protože po mně jde a já nemám o život. Hezky. No jo. Tak to si musím zatleskat, nebo to nám musím zatleskat takhle. Dobrý. Hele, už máme i červený tým. Oni přišli pozdě totiž asi. Oni se připojili pozdějiš. Aha, to jsem nevěděl. Hele, já mám 3 kily a ty 0. No jo, dobrý. Tak co myslíš, dáme to znova? Jasně. Ty je taky slyšíš, jak mluvíš? No, hodně málo. No. Dávají se vám vždycky podobství na to videa. Tak co už, no já si to potom do příštího dílu mutnu, ale bude to. Mutnu? Mutnu. Jo, no to já taky. Protože tady poslouchat. Ne, tak jo. Nějaký tady. Hele, jako je to na 3, jakože ty, je to na 3 kola. A my máme jeden náskok, tak je to v pohodě. Ale je my nás... My jsme 4, jo, oni jsou taky 4. A jo? My jsme 4 a oni jsou 2. Co to je za spravedlnost tady to? To je dobrá spravedlnost, i když není to. No není, že jo? Jako pro nás jo, ale jako mě ta hra potom nebaví, když takhle nás je hodně. A jich málo. Já budu střílet asi.
tlustý. Ty kokos, tak ten mě teďka dobře... Tak jo, moje první smrt. Oho, konečně. Oh, děkuji. Víš, co je za co? Já vím. Víš, co by bylo celkem potupný? Co? Kdyby nás ve dvou to porazili. Oho. Ty jsi ve prostřed? Ty jsi ve středu? Ne. Ne, to je ten... Mě to v tom prostoru vadí, v tom ohledu prostě. No ale jako vem si, oni to mají, hele, ale ono to nemusíš mít ve first personu. A jo. Fail. Smrti, filme. Hele, ale někdo to opustil, takže už hrajeme 3 proti 2. Jo, lepší. Dobrý, po něm. Mám asi... Dole. Jo. Já jsem ještě nepřistal vůbec. Ani jednou. Ani jednou. To si děláš srandu. Ne, já jsem jen podfítal. No tak co takhle přistát? Já se snažím. Bože. Hele, letí za tebou zelenej. Za mnou? Jo. Jo. Prostřel jsem mu padák. Ale on letí pořád dál. Taky koukám. Jo. Přistál tam. Je mi to jasný. Říkám, protože si střílím do padáku. Já jsem střílil taky. Ty vado, ale máš docela hodně životu. Ok, už to je. Jo, tak to je úplně lehký, ty vado. No tak když jsme tři, že jo, oni dva. A ještě když neumějí přistát. Jsou to jelipáčovi. Jsou to jelimáni, jelimáni. Ty kráso, krásných 11 tisíc, vyhráli jsme. No nic, tak teďka už to bude asi konec. Takže děkujeme za shlédnutí tohoto videa, který bylo tentokrát z Adversary modu a nového peče 1.3.2. Pokud se vám video líbilo, dejte like, odběr, anebo sdílejte video, anebo nám zanechte komentář. Takže zatím, čauko.